Tereza Švecová před malou chvíli nepostoupila přes první kolo tady na ITF turnaji v Trnavě, tak jaké vaše hodnocení? Tak jako 1-6, 3-6, prostě dělala jsem hodně chyb, já nejsem zvyklá na takovou rychlou hru, takže první se očividně jsem jenom prostě si chtěla dostat do rytmu a zvyknout si na prostě rychlost, jakou nasadila. Co rozhodlo v tom prvním setu? Tak jo, já jsem na mě breakla asi druhý servis a pak už jsem nedávala první podání, to je pak těžké. To se vám honilo hlavou před tím druhým setem? Tak věděla jsem, že když prostě budu víc dotahovat míče, budu víc do toho, takže můžu udržet hru a zavaří mi to, ale prostě moc chyb. Změnila jste podání, byla to ta klíčová věc v dnešním utkání, že to nešlo? Jo, tak určitě podání. Dělala jsem hodně druhé podání, jo. Jako musí tam být víc prvních, prostě. To soupeřka, překvapila vás něčem? Tak hrála dost agresivní tenis, takže vlastně to bylo, nebyly tam moc velké výměny, bylo to bum bum, buď a nebo, ale ničím mě nesoupeřka. Máte tady za sebou zápasy v kvalifikaci a tady zápas v prvním kole, který byl nejtěžší? Tak asi ten poslední, jo, předposlední, že v kvalifikaci, že jde o to, jestli dostáte do hlavního kola. Teďka jsem si chtěla užít, chtěla jsem pozbírat nějaké zkušenosti. No. Jaký máte nejbližší program? Teď kdo vás můžou vidět, diváci, no, fanoušci? Tak já doufám, že se dostanu na Mallorku. Tak jo, díky a hodně štěstí. Jo, díky.